Občané města Boskovice, kteří měli vztah k přírodě a veřejné zeleni, založili 30. března 1890 okrašlovací spolek, který můžeme považovat za předchůdce pozdějších zahrádkářských svazů. Tím spíše, že na jeho schůzi 24. května 1940 byl podán návrh, aby při tomto spolku byl zřízen odbor zahrádkářů. Členy tohoto spolku byli například Karel Snětina, Josef Hronek, Josef Kirchmann, Stanislav Janků a Jindřich Vávra. Poslední záznam o činnosti tohoto spolku je z roku 1943. Činnost a práce členů Zahrádkářského svazu Boskovicích navazuje také na svaz zahrádkářů, který existoval do roku 1948. Dne 29. září roku 1957 byl založen Český zahrádkářský svaz. Ustavující schůze pobočky Českého zahrádkářského svazu v Boskovicích se konala 15. června roku 1958. Schůzi zahájil Bohumil Šafář. Předsedou nové organizace byl zvolen Tomáš Hloušek, místopředsedou Miroslav Ryšavý, jednatelem Petr Vrána a pokladníkem Václav Ryšavý. Do konce roku 1958 měla základní organizace již 25 členů. V novodobé historii organizace patří k významným osobnostem Karel Kříž, Ladislav Nezval a Josef Šafář, který se stal členem v roce 1969 a pracoval v ní až do roku 2013. Vážení hosté, milí přátelé a spoluobčané, podal jsem vám stručnou informaci o naší výstavě, k jejíž provelíce vás předseda naší základní organizace a majitel Arboreta Šmelcovna za malou chvíli. Základní organizace Českého zahrádkářského svazu Boskovice pořádá v pětiletých intervalech slavnostní shromáždění. První se konalo při příležitosti 25. výročí založení organizace dne 27. května 1983 v Sokolovně. Slavnostní shromáždění k 35. výročí se konalo 30. dubna roku 1993 v Zámeckém skleníku. 45 let oslavila základní organizace 25. dubna roku 2003 opět v Sokolovně. Zatím poslední slavnostní shromáždění se konalo 18. dubna při příležitosti 50. výročí a také v Sokolovně. V roce 1959 byla zřízena na Masarykově náměstí klubovna s malým skladem. Vlastní prodejna zahrádkářských přebytků a potřeb vznikla v místnosti v domě na ulici Fučíkově, dnes ulice 17. listopadu. Provoz prodejny byl zahájen 24. června 1982. V roce 1987 byl provoz prodejny přemístěn do nově upravené místnosti v domě na ulici Kapitána Jaroše 19, čímž byly vytvořeny daleko lepší podmínky pro její činnost. Od 25. února 2012 se pro prodejnu zahrádkářských potřeb a přebytků a klubovou činnost využívá budova na ulici Kapitána Jaroše 35 s přilehlou zahradou. Motto prodejny je čerstvé a kvalitní regionální výpěstky do našich domácností. V jarních měsících se prodává velké množství přísad zeleniny a květin, prodejna má velký výběr semen. Vedoucím prodejny je od roku 2014 Jiří Stříž. Jedna z místností slouží jako kancelář základní organizace pro vyřizování členských záležitostí. Další prostory využívá kroužek mladých zahrádkářů, který se pravidelně schází pod vedením zkušených lektorů. Přilehlá zahrada je využívána k potřebám prodejny a k činnosti kroužku mladých zahrádkářů. Děti se zde učí pěstitelským pracem, množení rostlin, ale i speciálním činnostem, jako je například štěpování dřevin. Okresní výbor Českého zahrádkářského svazu v Blansku se sídlem v Boskovicích usiloval od roku 1971 o vybudování okresní zpracovny ovoce. Stavba byla realizována v akci Z. První lisování pro veřejnost se uskutečnilo 24. září 1976. V roce 2016 se podařilo získat větší finanční prostředky realizací projektu s názvem Modernizace a dovýbavení zpracovny ovoce základní organizace Českého zahrádkářského svazu Boskovice.
V rámci modernizace byla provedena demontáž stávajícího drtiče ovoce a koupě a instalace nového nerezového drtiče, včetně dopravníku ovoce. Jako dovybavení byl pořízen 4-metrový dopravník na přepravu výlisku ovoce od hydraulického lisu přímo do kontejneru umístěného vně budovy. Na celkové výši investic 135 520 korun se podílel Jihomoravský kraj dotací ve výši 130 000 korun. K popularizaci pěstování osvědčených odrůd ovoce, včetně drobného ovoce a zeleniny, přispěly pěkné a zdařilé výstavy pořádané v minulém období. První výstava, o které existuje písemný doklad v kronice města Boskovice, se konala 12. a 13. listopadu roku 1961 v malém sále Sdruženého klubu pracujících v Sokolovně. Výstava Zahrada Boskovická se konala v roce 1992 v zámeckém skleníku. Oblastní výstava Zahrada Boskovická se v roce 2003 potom konala v Sokolovně. Od roku 2009 pořádá regionální výstavy ovoce, zeleniny a okrasných dřevin Arboretum Šmelcovna Dva dvory v Boskovicích. Součástí expozice se stala také výstava prací a výpěstků dětí z kroužků mladých zahrádkářů. V roce 2017 byla výstava rozšířena o vyhodnocení soutěže o nejkrásnější dýni, ve které soutěžili také boskovičtí mladí zahrádkáři. Hlavním posláním práce našeho spolku je odborné vzdělávání a informace o nových poznatcích v oblasti zahrádkářské činnosti. Doposud bylo uskutečněno 45 přednáškových cyklů, které zahrnovaly 180 přednášek ze všech oblastí zahrádkářské činnosti. Přednášky vyslechlo přes 9400 zájemců. Témata přednášek a lektory navrhoval a přednášky od roku 1974 do roku 2011 organizačně zajišťoval Josef Šafář. Od roku 2011 zajišťuje témata, lektory i organizaci přednášek Věra Bártová. Přednášejícími byli lektoři brněnských vysokých škol, výzkumných ústavů a různých dalších organizací zaměřených na rostlinnou výrobu. Od roku 1990 je každoročně v hlavním vegetačním období zajišťována bezplatná odborná zahrádkářská poradna. V současné době ji vede Josef Kostelecký. Od roku 1960 jsou organizovány tematické zájezdy, jako součást odborné, kulturní a společenské činnosti, k výměně odborných zkušeností, návštěv výstav ovoce, zeleniny, květin, k poznávání významných přírodních lokalit a kulturních památek naší vlasti. Každým rokem na jaře a na podzim organizujeme zájezd na jarní a podzimní flóru Olomouc. Pro občany, kteří projevili zájem o získání půdy pro založení zahrádek, byly zakládány zahrádkové osady. První zahrádkářská osada pod oborou 1 byla založena v roce 1965. V roce 1980 byla založena v lokalitě Rovná zahrádková osada Rovná 1 s 58 zahrádkami. Další zahrádková osada Rovná 2 s 12 zahrádkami vznikla v roce 1983. Rok 1984 je rokem zrodu zahrádkové osady Rovná 3 s 10 zahrádkami. Ve stejném roce vzniká nejmenší zahrádková osada Milánovo s 8 zahrádkami.
V roce 1986 byla založena poslední zahrádková osada Rovná 4 s 11 zahrádkami a zahrádková osada pod oborou 2 s 12 zahrádkami. V roce 2000 Český zahrádkářský svaz Praha vyhlásil výtvarnou soutěž s cílem zapojit do této soutěže co největší počet dětí. Od tohoto roku Český zahrádkářský svaz Praha každoročně vyhlašuje tuto soutěž, ale pokaždé na jiné téma, například zahrádka v květech očima dětí nebo zelenina plná vitamínů. V roce 2018 je tématem této soutěže zahrádka pro všechny generace. Je potěšitelné, že do této soutěže se zapojují děti z základních a mateřských škol, speciální školy, dětského domova a Betany Boskovice. Kroužek mladých zahrádkářů byl založen v roce 2002 a má velké úspěchy, jak na soutěžích, tak na výstavách. Jedná se o vzdělávání a prohlubování dovedností, zručnosti dětí a mládeže v oblasti pěstování květin, zeleniny, ovoce a okrasných rostlin. Kroužek mladých zahrádkářů navštěvuje v průměru 12 až 20 dětí ve věku od 6 do 15 let. Stále vyhledávanější oblastí zájmu je floristika a aranžování přírodních materiálů. Těmito činnostmi se také děti často v kroužku zabývají. Každoročně se členové účastní okresní soutěže Mladý zahrádkář v Blansku. Členové kroužku mladých zahrádkářů prezentují své výpěstky a aranžerské práce na různých výstavách. Z Flory Olomouc si pravidelně odnášejí přední ocenění za svoje exponáty. Mladí zahrádkáři vytvářejí také vánoční dekorace a adventní věnečky, které potom nabízejí ve svém stánku u příležitostí vánočních trhů v Boskovicích. Mladým zahrádkářům předávají své zkušenosti odborní lektoři Josef Kostelecký, Eva Bělehrádková, Martina Lukešová, Marie Kotrhonzová a Zdena Slámová. Tím, že zkušení členové předávají své celoživotní zkušenosti mladé generaci, zajišťují další budoucnost základní organizace Českého zahrádkářského svazu v Boskovicích.